Peníze mohou vytvářet nová umělá přátelství a falešný pocit dokonalosti. Dokážou ale i pravý opak, roztrhat vztahy a přetrhat pouta, která vytvořil samotný život. Takové prokleté peníze se dostaly i mezi rodinu Klokočkovu, kde jde nyní bratr po bratrovi. Spor vedený až na krev se mezi nimi rozhořel v momentě, kdy si Vilém Klokočka začal od svého bratra Borise půjčovat peníze, které nezvládal splácet. Boris si ale od jisté doby nechává od bratra podepisovat směnky. Dnes jednu takovou přinesl před soud. Stojí na ní, že mu bratr dluží 300 tisíc korun a ty také hodlá soudní cestou získat. Jak dopadne tahle bratrská válka? Kdo má pravdu a kdo ne? To rozhodne soudce Alexandr. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Borise Klokočky proti odpůrci Vilému Klokočkovi ve věci žaloby o zaplacení 300 tisíc korun dle paragrafu 175 a následujících zákona číslo 99/1963 občanského soudního řádu. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej hodláte nějak pozměnit či určitě doplnit? Určitě a chci dostat svýho práva, proto jsem tady. Dobře, posaďte se. Boris Klokočka je statný chlapík, který pracuje na pile. Miluje westernové a mafiánské filmy, má dva malé syny, dvojčata a manželku, která od něj nikdy chce víc, než si může dovolit. Snad právě proto si začal dávat na svého bratra pozor a když ho začal neustále žádat o peníze, začal s ním podepisovat směnky. To sice není standardní rodinné chování, ale Boris je opatrný člověk. Navíc rodinné vazby pro něj příliš neznamenají. Rodiče ho před svou smrtí vydědili. Kdybych se nemusel půjčovat, tak si nepůjčuju. A na druhou stranu bych to Borisovi dal samozřejmě a svých závazků dosáhnu. Jako. Ale na tom je změněn nic tenhle ten soud, protože mi to z kapsy nevyčaruje. No fakt, brácha za všechny prachy. Pane odpůrce, postavte se. Vy souhlasíte s podaným návrhem? Tak to ne, v žádném případě s tím nesouhlasím, protože ty peníze nemám, ale dosáhnu svýho a normálně bych je bráchovi dal. Ale to mi tady ani soud nepomůže a ty peníze nevyčaruje, takže rozhodně s tím nesouhlasím, s tím návrhem. Děkuji, posaďte se. Vilém Klokočka je opakem svého bratra. Není tak cílevědomý a i když je starší než jeho bratr, nikdy mu nedělal staršího bráchu. Bylo to celé spíše naopak. To, že bráchu rodiče vydědili, však chápe. Nedá se s ním vyjít. Ostatně důkazem je i dnešní soud. Brácha, on si myslí pořád brácha, že mu to nemůže udělat. A on mi to může udělat? On si myslí, že lovím peníze z hajzlu, když jdu na velkou? Jako prostě dlužník, tak jako bohužel, tak jsme tady. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Ano, děkuji. Vážený soude, můj mandant je bratrem odpůrce. Z důvodu finanční krize na straně odpůrce a nutnosti investovat do renovace domu zapůjčil můj mandant svému bratrovi celkem asi 540 tisíc korun. Dříve si ale tyto půjčky nijak neevidoval a půjčoval je bratrovi nezištně. Když ale zjistil, že jeho bratr potřebuje peníze neustále, dohodl se s ním, že mu sice půjčí, ale pouze pod podmínkou, že mezi sebou podepíšou na tyto peníze směnku. Tak se i stalo a poté, co můj mandant půjčil odpůrci 300 tisíc korun, byla tato směnka také podepsána. Vědomně a dobrovolně ji podepsal jak navrhovatel, tak odpůrce. Směnka je součástí spisu. Můj mandant tedy žádá jen to, na co má právo. A protože se jeho bratr k zaplacení dluhu nemá, a to ani splátkově, tak se můj mandant rozhodl celou věc vyřešit soudně. Žádáme tedy zaplacení směnky v hodnotě 300 tisíc korun. Děkuji. Světlana Štruncová pochází z rodiny, kde otec byl právník a matka zdravotní sestra. Poskytnout pomoc ostatním tak Světlana bere jako samozřejmost.
Po 28 letech v oboru už jen těžko něco rozhodí. Vždy přichází k soudu skvěle připravená a odhodlaná bojovat za své klienty. Pane navrhovateli, postavte se. Jak byste popsal váš vztah s bratrem? No, já bych to řekl asi tak nic moc, jo. Občas se vidíme, nemusíme se. Jo, když přijde teď poslední, když tam přijde samozřejmě, tak přijde pro prachy, že? Protože potřebuje prachy. Jinak se moc nemusíme. Co to povídáš, prosím tě? Nech toho, Boris, si dobře víš, že jsme za tebou jezdili dávno předtím normálně, než jsme tady začali řešit. Drž hubu, když pro mě vždycky jenom pro prachy. Uklidněte se, prosím, omezte prosím ty vulgarizmy, pane navrhovateli. Jednoznačně je vidět, že peníze vaše vztahy zásadně ovlivnily, že? Ano, souhlasím. Prostě si jezdí, brácha si myslí, že jsem nějaká záložna, nebo já nevím co, že jsem nějaká půjčovna peněz. To nemyslím. Když přijde za mnou, tak chce prostě vždycky nějaký peníze prostě, jo. Co seš brácha, ne? Drž hubu, prosím tě, je to tak prostě. Pane navrhovateli, kroťte prosím svoje výrazy, ano? Já se lepším, jo. Dobře, jste u soudu. Pane navrhovateli, z vašeho návrhu jsem pochopil, že váš bratr si od vás půjčoval opakovaně. Je to tak? Ano, souhlasím. V začátku prostě přijel, půjčil si peníze, ty vrátil. Jo, přijel třeba, potřeboval 10 tisíc, tak se mu je dál, říká, že mu prostě má problém v koupelně, že tam má plíseň a tak dále, že má děti. Že má děti a říká mi prostě, víš, jak to je, ne, tak se mu je dál, jo. No, ale prostě to bylo začátku, prostě splácel, byl jsem šťastný, říkám, brach je frajer. Jo, prostě platí svoje závazky včas, jo, no a pak najednou přijde měsíc, protože jsem další peníze, přijde měsíc, prostě o tom rok a žádná splátka, nic. Bracha, proto jsme tady, ty družíme. Pane navrhovateli, před chvílí jsem vám snad něco řekl, ne? Kdyby náhodou tvoje žena nebyla a nehrála si na rádoby miliardářku, milionářku. Drž hubu, ty, co ti je do toho, co ti je do mojí ženy? To nemusel vysvětlit. To je naše věc. Pánové, uklidněte se oba dva, prosím. Předpokládám, že na drobné půjčky jste směnku s bratrem nepodepisoval. Ne, vůbec, samozřejmě, tak je to brácha, že? Tak jsem si myslel, že prostě to vždycky uhradí včas. A co, no tak je to snad normální, ne? Jakože přijdu bráchovi na pomoc. Bracha, drž hubu, normálně, když to vrací, když ten člověk, když to vrací zpátky, ale ne tyhle, že musíme potom to řešit tady u soudu. Pane navrhovateli, pokud budete opravdu používat tenhle slovník, tak při další příležitosti vám udělím pořádkovou pokutu. Je vám to jasné konečně? Je mi to jasný, já se zda... Tak se tak chovejte, se prosím. Váš bratr přistoupil na podepsání směnky s tím rizikem, že celou věc budete moci řešit soudně? Ne, samozřejmě, tak jako půjčil jsem mu peníze s tím, že to prostě vrátí a když mi to nevracel, tak jsem, jo, tak půjčil jsem mu peníze, potřeboval 100 tisíc, říká, že potřebuje na něco baráku, že mu prostě voda prostě ze střechy a bylo tam to strašně moc, prostě, tak jsem mu těch 100 tisíc půjčil, no ale protože jsem mu už nevěřil, tak jsem mu říkám, a na směnku, jo. Dobře, a vy jste se dohodl s bratrem na splatnosti? Samozřejmě, na že bude... Každý měsíc mi zaplatí 50 tisíc prostě a takhle by to bylo jako v pohodě. Jenomže prostě mám debilního bráku, který prostě, když má nějaký závazek, tak neplatí prostě. Pane navrhovateli, nezaplatí mi ani korunu zatím. Já vás upozorním naposledy. Já jsem si akorát nemyslel, že mě hod pane, můj vlastní bratr požene před soud, jo. Půjde. Já jsem si prostě naivně jenom myslel, že hod to sourozenci mezi sebou nedělají. Nemáte no, teď slovo, pane odpůrce. A pane navrhovateli, opravdu se kroťte, je to naposledy. Já se zlepším, mám nervy na pochodu, jo. Můj navrhovatel to chápe, jo? Příště vám tu pokutu udělím. Paní právní zástupkyně, uklidněte svého klienta. Já se omlouvám, pane navrhovateli, zatím se posaďte, soudu to prozatím stačí. Pane právní zástupce odpůrce, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, můj mandant uznává svůj dluh, který má vůči svému bratrovi. Můj mandant se ale ocitl v tíživé finanční situaci díky neočekávaným výdajům a tak nemohl svému bratrovi zaplatit dle smluvní dohody. Nebyl to zlý úmysl a můj klient to hodlá v nejbližší době napravit. K tomuto účelu poslouží prodej bytu, který má ve vlastnictví.
Do té doby žádá ale svého bratra o trpělivost a schovývavost a řešení celé věci mimo soudní cestou. Žádáme tedy zamítnutí návrhu v plném rozsahu. Děkuji. Martin Urban pracuje ve svém oboru 12 let. Je uznávaným a vyhledávaným advokátem. V branži je oblíben pro svou přímočarost a zapálenost pro danou věc. Pane odpůrce, postavte se. Jak byste popsal vy váš vztah s bratrem? Tam jste se mohl přesvědčit, že jeho horká hlava prostě nemá chování. Jaká horká hlava, ty vole? Takže těžko radno. Jsme tady u soudu, takže ty vztahy mezi sebou bohužel nemáme. Dobrý. Je to tak. Dobrá, pane navrhovateli, postavte se. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. Můžu tu pokutu opakovat? Ne, já budu do nekonečna, pokud se budete takhle chovat. Já se zlepším. Ne. Děkuji. No, vy se zlepšíte, říkáte, já že já se vidím zlepšíte. Prostě, mě strašně vytáčí, prostě, že se na podívám, tak... Dobrá. Pane odpůrce, pokuste se nevytáčet svého bratra. Můžete se posadit. O, to mi těžko budete říct. Chceme toto soudní přelíčení někam dovést. Tak mi řekněte, na co jste si od svého bratra půjčoval? No to, nějak to bylo prostě poslední dobu poměrně dost, jo, a seskupilo se toho těch věcí dohromady naraz. Týkalo se to především teda našeho baráku, nejdřív oprava kotle, do toho střecha začalo zatýkat a celkově prostě barák potřeboval tu renovaci, jo, a na tohleto všechno jsme prostě potřebovali peníze, no, tak počkejte, já jsem požádal prostě bráchu o výpomoc čistě, no nic víc. Dům, který jste zdědil po rodičích. Ano. Ano. V materiálech mám uvedeno, že váš bratr byl z rodiny úředně vyděděn. Žádný majetek, který z pozůstalosti nedostal. No, bohužel tam byly nějaký spory mezi mým bratrem a našima rodičema. A prostě tak to je, já nevím podrobnosti nějaký. Kdyby jsi byl nějaký brácha, prosím tě, tak bys mi to dal, i mimo to, bys mi dal nějaký peníze. Za to já nemůžu. Hovno. Podívej se, kdybys nebyl horká hlava, tak si mohl stejně dědit jako já. Jenže to bys musel být trošku jiný. Bohužel, nestalo se tak. Jaký jiný, ty ve? Řešíme tvých 300 tisíc, ty. Uklidněte se, opravdu se uklidněte. Pane odpůrce, jak jste chtěl navrhovateli celou tu částku splatit? Tady v materiálech je uvedeno, že pracujete jako malíř pokojů. To je zaměstnání, ze kterého si na takto objemnou částku asi těžko ušetříte v období, které jste si stanovili pro splácení. To je pravda, jako to období je krátký, ale já dělám prostě melouchy, víkendy, dělám různě firmy v noci. Já říkám, to je prostě někdy strašně na hlavu, je to hrozně náročný. Ale já jsem schopen a dostojím svého závazku, že to bráchovi prostě chci zaplatit a dát. Ale prostě teď nemám, ale říkám, těch 50 tisíc já jsem schopen vydělat. Takže v tom bych problém neviděl, jenomže brácha rád bys... v tom čase moc možná vydělal. Bys si to měl tak už to tam zaplatil, tyhle. Pane navrhovateli, postavte se, já vám tu pokutu, postavte se. Já vám tu pokutu, jak jsem vám řekl, můžu udělit opakovaně. Kroťte se. Vy se stále omlouváte, ale nějak to nepomáhá. Jsem takový typ, ale jako... No, že jste takový typ, to mě moc nezajímá. Posaďte se, prosím. Pane odpůrce, vy tedy tvrdíte, že si dokážete vydělat dostatek peněz, abyste splatil bratrovi dluh. Kde se teda vyskytl problém? No, jak jsem říkal už předtím, byly konkrétně nějaké naše rodinné záležitosti s manželkou a bylo třeba prostě zaplatit nějaké záležitosti primárnějc a důležitější než zrovna teďkom bráchovi ty splátky. Dobře, jaké záležitosti? Musíte no, být konkrétní opravdu. Já bych rád, ale prostě naskytlo se toho moc a já se o tom nerad zmiňuji, bavím. Bracha, jdi do nevymýšlej si ty, to jsi jenom vymýšlej, já si to nevymýšlím, a tohle to byla skutečnost, to byly holý fakta. No, tak nám je musíte nějak odkrýt, protože nikam se nedostaneme, pane odpůrce. Já to budu muset teda říct, jako říkám, nechtěl jsem jako nějak, ale moje manželka trpí vážnou nemocí a tak jsme ty věci museli uspůsobit tak, aby
aby to prostě šlo a nebyl s tím nějaký problém a tu vážnou nemoc se s ní lepší prostě potýkala. No a to prostě bylo náročné, to mi do toho vstoupilo, proč jsem nemohl dostat tomu, že po těch splátkách dvou nebo kolik jsem to platil, už není, nevím. Jsem to prostě neměl ani dát. Klid. Já jsem ti to zaplatil. Klid. Takže tyto výdaje vám zamezily v tom, abyste bratrovi vrátil ten dluh včas. Přesně tak. No, oznámil jste tu skutečnost bratrovi? No, samozřejmě. No jenže, jemu je to očividně jedno. O, co to... kecáš, co si vymýšlíš, ty jsi mi nic neoznámil. Kdyby měl co do huby, tak mi to prostě, mu to bude jedno. Prácha za všechny prachy, no to povídám, prosím. Pane navrhovateli, postavte se, uděluji vám opět pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. Takhle se to bude pomalovat. Jako to... Vy se stále, ale opravdu stále omlouváte. Já vím, já jsem trošku takový. Tak už se neomlouvejte a chovejte se slušně. Mandant už to opravdu chápe. Já mu to vysvětlím. Dobrá, posaďte se. Pane odpůrce, vy jste hovořil o nemoci. Ano. Mohl byste být nějak konkrétnější? Já bych rád, ale mě se o tom tak těžce mluví. Já nerad, no... Prostě moje manželka trpí vážnou nemocí a... Co kecáš, a nás stojí... v parku normálně. Uklidněte se. Nemocí. No tak, samozřejmě ona může běhat, ale ty vole, prosím tě, teď má leukémii, je vážně nemocná. Jakou leukémii, ty, já to si vymýšlí, ty lidi znám. Já si to nevymýšlím, jasně. Ale holej fakt. Já bych chtěl dodat, že to, co říká můj mandant, je pravda. Lékařské záznamy manželky mého klienta jsou součástí spisu. Děkuji. Ano. Dobrá, tohle to je závažná věc, pane odpůrce. Právě. Takže tyhle výdaje vám zamezily v tom, abyste bratrovi ten dluh vrátili. Přesně tak, protože ta její léčba, ty výlohy jsou a jsou čím dál tím náročnější a prostě jednoduše byly prostě splátky nebo... záležitosti, které já jsem musel zaplatit před nic, než tady... Bracha, jdi do pr... To jsou samý výmluvy, ty vole. Uklidněte se, kolik. Výmluvy, že ty vám zemřel pes, že vám zemřela kočka, ty to hazíš na svou manželku. Ty vole, já nechápu, prostě vymýšlíš pořád. Vy jste... Si nevymýšlím, ale prostě tyhle ty peníze nestačily na to, aby to všechno... Pane odpůrce, vy jste tedy nenašli žádný kompromis. Nenašli jsme, bohužel. Vrácení peněz. Dobrá. Takže děkuju vám, pane odpůrce, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Ano, mám. Děkuji. Dobrá. Postavte se. Pane odpůrce, vy jste tady tvrdil, že máte problémy se splátkami svému bratrovi na základě výdajů za nemoc vaší ženy. Je to tak? Ano, samozřejmě. Je to tak. A mohl byste ty být konkrétnější, jaké výdaje máte na mysli? No, je toho prostě moc. Byly tam věci, co se týče... Já vás přeruším, pane odpůrce. Veškeré léčebné výlohy platí zdravotní pojišťovna. Ale samozřejmě, tak výkony, ty já nemyslím, to je jasná věc. Ano, tak co máte na mysli? To právě se ptám. Prostě dojezdy do nemocnice, benzín, doplňky stravy, jezdění k léčitelím, alternativní způsoby, jak se nějak dostat z nemoce, nebo jestli tam je nějaká záchrana. A prostě kvůli tomu to nás stálo ty nemalý peníze. A proto jsem tady bráchovi nemohl zaplatit, nebo v ten čas tu splátku, na který jsme byli domluvený. Jinak jsem říkal, že já svýho dostojím a že mu to zaplatím. Ale tohle to prostě je věc, která do toho přišla naraz. A já vás přeruším, pane odpůrce. Vy jste tvrdil, že vyděláte měsíčně 50 000 korun. A že dáte tedy 50 000 za benzín pro svou ženu do nemocnice. Já vám tedy musím položit otázku, jaké auto máte na mysli. Jaké auto vlastně vlastníte? To byste musel mít tak, já nevím, Cadillac z minulého století, tak který žere možná 30 litrů. Máme normální auto, to s tím nemá co společného. Ale tam je jiný problém, protože já manželce chci uspůsobit tu domácnost a celkově prostě ty věci tak, aby to měla co nejjednodušší a nemusela na tu svůj nemoc tak myslet. Aha, to je hezký. Tady váš bratr tvrdil, že vám půjčil peníze na to, abyste si tu svoji domácnost dal do pořádku. Pokud je nám známo, tak ta vaše
domácnost nebo ten váš dům je stále v katastrofálním stavu. Takže kde jsou ty peníze? Tak katastrofálním stavu bych neřekl, že je, ale pravda, prostě ta celá částka těch 300 tisíc nestačila, bohužel na to, aby se to dalo všechno opravit. Takže za co jste tedy utratil ty peníze? Konkrétně, prosím, a buďte stručný. Podívejte se, já jsem říkal několikrát, že mě to trhá srdce, když se o to musím bavit. Prostě moje manželka trpí, to jsem tady říkal už vážnou chorobou. Vydlužíte peníze svému bratrovi, to ano, vím, a diagnóza od doktorů prostě byla taková, že prostě umře. Dobrý. A já to prostě strašně těžce nést. Rozumíte mi? Ano. Jo, a mě to prostě porazilo taky. No tak jsme se snažili najít nějaký ten způsob. Ona začala mluvit o smrti, že... To byste museli prostě, jedna hlavajský ostroj, to se bavit o smrti, že jsme utratili prostě za to umírání, nebo umírání ne, ale za ty věci... To je strašně prostě hezká pohádka. ...dostála důležitých... Já vás přeruším, pane odpůrce. Říká vám něco tato fotografie. To je hrací automat. Pokud je nám známo, tak vy navštěvujete tento hrací automat, kde měsíčně utratíte všechny peníze, které jste si půjčil od svého bratra, tedy konkrétně také 50 tisíc korun. Ne, s tím nesouhlasím. Bracha, ty vole, prosím, nepřerušujte mě. To není žádná pravda, já si tak maximálně sportovně zahraju. Vy tvrdíte, že jste vydělal 50 tisíc korun, to je ten váš melouch, zrovna tenhle ten hrací automat, protože vy tam proděláte třikrát víc, tam proinvestujete já tam třikrát automat, víc. To ještě nic nedokazuje, já si tak sportovně zahraju. Promiňte, vážení soudy, já nemám další otázku. Jednou citron, dvakrát švestky, jdu od toho, pane soudče, jako... Dobrá. Nic víc, nic mín. Pane právní zástupce, odpůrce, máte nějaké otázky vy na svého mandanta? Ano, jistě. Pane odpůrce. Teorie, že byste prohrál ty půjčené peníze na hracích automatech, je mylná. Je to samozřejmě holý nesmysl. Ano. Tak pojďme protistraně uvést, na co přesně ty výdaje šly. Podívejte se takhle, abych to řekla trošku teda obezřejmě lepší. To, co se dozvěděla manželka, byla krutá rána nejenom pro ní, ale i pro mě. A ona si začala vymýšlet, že chce prostě rodinnou hrobku, a že chce kovovou rakev, aby mohla jakoby stylově odpočítat. Tyhle brácha, tyhle, ty jako... Pane navrhovateli, postavte se. Uděluji vám další pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. No tak ale, tak jako tam si... Rodinný hrobky, jako tyhle, když stačí rozprášit někde tyhle na poli, nebo já nevím, do potoka tyhle, ty tady... Co to tady plácají za nesmysly? Podívejte se, já chci, aby ona důstojně zakončila, on tady povídal takovýhle nesmysly. Je to tupec jsem, prostě. Jaké jsou nesmysly, ty vole? Buď to bychom tady u soudu, ty debile. Pane navrhovateli, děláme to takto. Pokud budete pokračovat v tomto jednání, tak soud přeruším a ukončím. Můžete se posadit. Já se snažím opravdu, ale tak jako s ním to je jako mazec, jo. Já opravdu slibuji. Slibujete to oba dva a klient to chápe. To je nikam to nevedlo. Já jsem taková horká hlava, já se to omlouvám fakt. Jako, že... Můžete mlčet chvilku? Já myslím, promiňte, já myslím, že je velmi zjevné, že můj klient neprochází jednoduchým obdobím. Peníze od svého bratra evidentně neprohrál, ale investoval je do možnosti ulevit své ženě a splnit jí její přání v té těžké situaci. O to šlo. Děkuji, děkuji. Já nemám další otázky. Dobře. Můžete se posadit, pane odpůrce? Vy, pane navrhovateli, se postavte. Dostanete konečně slovo. Můžete se projevit. Pane právní zástupce, odpůrce, máte nějaké otázky na pana navrhovatele? Ano. Pane navrhovateli, všimli jsme si, že máte poměrně výbušnou povahu. To vás v minulosti přivedlo do jistých problémů, které jste musel řešit. Můžete nám říci, o co se jednalo? Námitka, to nějak nesouvisí s proplácením směnky. Ale souvisí to se vztahy mezi oběma stranami. Námitka se zamítá, pokračujte. Dobře, odpovězte, prosím. No tak dobře, když to jste slyšel, tak jsem měl pracu na pile a jsem tam měl klienta, který přišel a byl tak nepříjemný, že jsem ho prostě praštil topůrkem od sekery po hlavě. Ano. No ale pak jsme se vzájemně jsme se to jako vyřešili, prostě domluvili jsme se, že to bylo moje selhání, on že taky prostě nebyl v pohodě, prostě zasmáli jsme se tomu nakonec a bylo to v pořádku. Dobře, ale musel jste ho odškodnit a to částkou 140 000 korun. Můžete nám říci, kde jste tu sumu vzal?
No, já jsem si půjčil od bráchy, protože v té době dědil, tak měl peníze, tak já jsem ho poprosil, jestli by mi nepůjčil. Aha, takže jste na tom byl vlastně stejně jako můj mandant. Přesně tak. Co pak on s vámi sepsal nějakou směnku? No, neseptal jsem, tak jako myslel jsem si, že je to brácha, takže to bude v pořádku. No, jako, teď, ano, ano. Je to v rodině. No. A měl jsem důvod prostě, nebo jako... No, ale faktem je, že jste bratrovi ty peníze nikdy nevrátil, je to tak? Ale já jsem mu je vrátil. Ale ne v peněžní formě, ale vrátil jsem mu je prostě ve výrobcích a v celkově hodnotě 240 tisíc. Já nejsem taková stíně. Tak potřeboval do domu a potřeboval věci, tak jsem mu udělal jaký? Věci v hodnotě 240 tisíc. Prosím tě. Různý dřevěný materiál. Ano. Takže jste mu dal nějaké věci, ale peníze nikoli. No, ale bylo to v tý, a o to jde. Ale bylo to v té hodnotě 240 tisíc. Nebylo to peněžně, ale bylo to prostě... Ale kdeže co povídáš? Ty v tom umíš chodit, ty tebe to nestálo ani korunu. Brácha, ty vole, já musím na to makat, ty vole, rok na ty prachy, ty vole. To je sice hezký, ale když já máš kontakty, tak tě to nestálo ani korunu. Ale to není pravda, že vole, pane navrhovateli, moment. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 10 000 korun. Já už budu v pohodě, já už to... Výborně. Já se omlouvám, já... Je už jí nervy prostě, no, tak... V pohodě jste pořád. Takže pokračujte, prosím. Děkuji. Důležité je, že jste ty peníze bratrovi nikdy nevrátil. To je hlavní. A zásadní a poslední otázka. Pane navrhovateli, vy jste osočil mého mandanta, že je gambler. Ovšem, sám rád sázíte na fotbalové výsledky, je to tak? Ale tak to je normální, to chlapi dělají, že sází na fotbalové zápasy. To chlapi dělají, ale rozhodně ne všichni, to vás mohou ubezpečit. A dost lidí to dělá. Jako a vás ten to koníček stojí měsíčně nemalé peníze. Tak já si na to vydělám prostě. Konkrétně to je 10 000 korun, je, no, je to tak? Ale dokážu si na to vydělat, já to sázím občas, jako to jo, ale jako... Ano, z vašich sázenek... Já nevidím problém. To je rozhodně patrné, že sázíte a je to minimálně těch 10 000 korun měsíčně. Takže. Vážený soude, mně to stačí. Já vidím, že navrhovatel dokazuje, že sám má větší problémy, než je schopen zvládat, takže ze kterých osočuje mého mandanta. Máš hubu, prosím tě, ty vole, to by tady jsme dneska. Víte ho, jak je toho vádko, které po mém mandantovi chce, po svém bratrovi, potřebuje nasázení ano. A nestydí se od svého bratra tady potahovat po soudech. To je smutný příběh, já děkuji, nemám dalších otázek. Tak, pane navrhovateli, uděluji vám opět pořádkovou pokutu, tentokrát v hodnotě 10 000 korun. Paní právní zástupkyně, pana navrhovatele, máte na svého klienta nějaké otázky? Ano, děkuji. Pane navrhovateli, no tady zaznělo, že jste nesplatil svému bratrovi určitou částku peněz, tedy konkrétně 140 000 korun. Mně v tuhle chvíli přijde zbytečné o tom hovořit, protože váš bratr vám dluží daleko vyšší částku peněz. Takže dobře, přistupme... Já jsem ho splatil, ano, tu částku jsem splatil. Pak budete hovořit. Přistupme tedy na hru proti strany a my jim to osvětlíme v tom duchu. Prosím, řekněte, buďte tak laskav, jaký nábytek jste bratrovi dodal? Dodal jsem mu nábytek, který měl větší hodnotu než 240 tisíc. Celková cena? Celková cena byla asi 280 tisíc. 280 tisíc. Dopsal jsem mu lepší materiál prostě, lepší dílenské zpracování a tak dále, prostě to, co nejlepší, co bylo na trhu. Ano. Vážený soude... Ano, protože jsem profík. Ano, děkuji. Součástí spisu je také faktura s těmito věcmi. Takže tady vidíte, kdo komu dluží peníze a kdo ne a evidentně má velké problémy. Pan odpůrce. No. Děkuji, já nemám další otázky. Děkuji. Ty ještě by to... Posaďte se. To popřítuji. Cenujte. Soud pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Milenu Klokočkovou. Dobrý den. V jakém vztahu jste k oběma bratrům, k účastníkům jednání, paní svědkyně? Já jsem manželka navrhovatele a švagrová tady odpůrce. Ano. Jak nahlížíte na celý spor bratrů vy?
No samozřejmě mě to štve, protože co mám na to říct? Já jsem manželovi říkala, že když přišel poprvé švagr pro peníze, že mu nemá nic půjčovat, protože mu dáme prst a ona mu kousne celou ruku. No samozřejmě jsem měla pravdu. Co to plácáš za nesmysly? Nenavažuj se do mojí partnerky, ty. Ty buď teď jasný, a teď mluvím já, jo, takže teďko... Pane navrhovateli, už mě to opravdu přestává. Ty mě nemáš ráda, protože no jasně, že jsem řekl, že jsi ožrala milionářka, to je celá vývazná. Pane odpůrce, uklidně se také. Tam zůstaň ty v klidu, brácha. Uklidněte se oba dva, prosím. Paní svědkyně, my jsme měli tu čest si všimnout, jak vášnivý je váš pan manžel. Za to se omlouvám, on má takovou prudší povahu. On se omlouvá také stále, to jste dva. Prosím tě, ale... Ale opravdu tady nejsme na fotbale, pane navrhovateli. Tak prosím. Hodíte to. Co mi řeknete dál k celému případu, paní svědkyně? Co bych měla říct? Prostě jsem naštvaná, protože nám švagr dluží tolik peněz a my potřebujeme samozřejmě taky mít z čeho žít a chceme jít na dovolenou a ne, aby jsme kvůli němu museli šetřit. Tak. Je to pravda. No to víš, že jo. No ty nás přivedeš na buben, jestli si z toho nevšim. No jistě, protože jsi si pořád půjčoval. To ti nenapadlo? Jakože ty peníze netiskneme. Rozumíš tomu? Prosím. Moje manželka je nemocná, ty jsi takováhle umělá nádhera. Brácha, nenavaží se. Já nejsem žádná umělá nádhera. Klid, odpovídejte paní svědkyně mě, já se vás ptám, ano? Dovolená zrovna není ten úplně pravý. No dobře, ale když člověk celý život a taky celý rok pracuje, tak chce někam se podívat, ne? A ne, aby jsme to strkali do něj. Dobrá. To není přece naše povinnost. Takže naše věc, co my si chceme. Dobrá, děkuju. Paní právní zástupkyně navrhovatele, svědkyně je vaše, můžete jí pokládat otázky. Paní svědkyně, vy pracujete v bance, kde zároveň má účet i pan odpůrce. To je pravda. Takže máte jeho účet na očích, víte, že má velké výdaje a ptám se, nemá tam žádné peníze? Pravdou je, že bych se na ten jeho účet správně dívat neměla. Ano. Nicméně mi jde opravdu o to, abychom ty peníze dostali zpátky. A když jsem ten jeho účet kontrolovala, tak jsem samozřejmě přišla na to, že není pravda, že tam peníze nemá. Uh-huh. Má jich tam docela dost. Mohla byste nám sdělit, o jakou částku se jedná? Je to zhruba 146 tisíc korun. Cože? Je to snad normální tohle? Máš 140 tisíc na účtu, ty vole, nezapatříš ani jednu stávku. Snad existuje nějaký porušování zákona soukromí, ne? Nebo že se sleduje cizí lidi do peněženky druhých? Jako, jo, sleduje, když jim dlužíš peníze. Takže... To ti neopravňuje k tomu, aby si koukala na můj účet, kolik já tam mám? Uklidněte se, prosím. Tak nám ty nám zase neložíš. Jsi dlužník každopádně, rozumíš tomu? Kdy to byste tak u soudu? Prostě. Můžete se uklidnit, nechte hovořit paní právní zástupkyně. Vážený soude, takže je vidět, že pan odpůrce má dostatek peněz, aby splatil aspoň první dvě splátky tady mému mandantovi, pochopitelně již po splatnosti. Proč peníze zadržuje na svém účtě, je známo pravděpodobně jen jemu, ale samozřejmě má dostatek peněz, aby ten dluh splatil. Děkuji, já nemám další otázky. Nevíte, ale také děkuji. Nemluvte, prosím, pane odpůrce. Pane právní zástupce, odpůrce, máte nějaké otázky na paní svědkyni? Ano, máme. Paní svědkyně, vaše domácnost byla vedena vaším manželem vždy tak, že jste nestrádala. Jak nám tedy vysvětlíte, že teď tak akutně potřebujete takové množství peněz, že se dokonce neštítíte svého švagra tady skoro stáhnout z kůže? A já bych řekla, co vám je do toho. Přesně tak. Ale prosím vás, není mi do toho celkem nic, ale je to rozhodně součástí toho celého sporu. Souvisí to s celým případem, konkrétně vaše osobní výdaje, které daleko přesahují možnosti vašeho pana manžela. Co tím chcete říct? Chci tím říct. Jak vy můžete vědět, kolik já vydělám peněz? Říct, uklidněte se, nebyl jste tázán. Prosím. No. Chci tím říct to, že utrácíte velké peníze a zanášíte vaši domácnost velkými výdaji, na které váš manžel nestačí. A proto jsme tady u toho soudu. Právě jste například v procesu plastické chirurgie zvětšení prsou.
a čekáte na peníze od mého mandanta, abyste na tu operaci mohla jít. Ale to je snad moje věc. Co si nechám operovat, nebo za co budu utrácet tak svoje peníze? Vůbec tvoje věc. Ty kdybych si nechala na operaci, tak to máš nový kozy. Ty vole, to jsou kozy, je prd, ty vole. Postavte se všichni tři. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 5000 korun. Se omlouvám, ale tohle to nešlo jako... Se neomlouvej, ty vole. ...díráň druhýho, to ty pomlouvej. Postaďte se. Že sám za to za všechno může ty, ty vole. Postaďte se! Pane právní zástupce, pokračujte. Vážený soude, já vlastně už nemám dalších otázek. Celá ta akce, kterou jsme viděli, jen dokazuje, že navrhovatel je tlačen svou ženou do výdajů, jako je třeba plastická operace, která stojí mimochodem 50 000 korun. A díky tomu je ochoten se soudit i se svým vlastním bratrem, obrátit se proti svojí rodině. Já nemám další otázky, děkuji. Ale já jsem se obrátil proti tomu, protože dluží 50 000. Ona tebe chce sedrat z kůže a ty následně... Pane odpůrce. To staráš, to není... Paní svět, protože mu chci prozřít oči a viděl, koho si to... Pánové, postavte se! Oba dva. Uděluji vám oběma pořádkovou pokutu v hodnotě 10 000 korun. Můžete se posadit. Omlouvám se, ale už to nešlo vydržet prostě. Zdá se, že byste z těch částek, které jsem vám udělil jako pořádkovou pokutu, splatili již dluh, že? A paní svědkyně, vy odpovídejte pouze mně. Já vám mohu klást otázky, anebo právní zástupci. Váš výslech skončil, můžete se posadit. Soud pokračuje v jednání výslechem druhého svědka. Soud předvolává Simonu Klokočkovou. Dobrý den. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání, paní svědkyně? Jsem manželkou tady pana odpůrce a švagrovou pana navrhovatele. No, ty buď ticho, ty chudinko. No, víš co. Co se do ní nadávej na ní? Uklidněte se, dámy, uklidněte se, prosím. Nebo co, nebo mi něco švihneš po hlavě? Super, to je u tebe úplně normální, vy? Super, na pocestě, jak nemožka ti vyjenom, že je nemocná, že se nesmí rozčilovat. Ale bracha, ty věříš, ty vole, že to vymýšlí. Pánové, uklidněte se, paní svědkyně. Vy jste tady proto, abyste odpovídala na mé otázky, popřípadně na otázky právních zástupců. Je vám to jasné? Dobrá. Paní svědkyně, jak byste popsala vy vztahy mezi oběma muži? Myslím si, že jde mezi nimi jenom o peníze, o nic jiného. Ano, no takže si myslíte, že mezi nimi jiné vazby, třeba rodinné, nejsou. Od té doby, co se to pořád točí a řeší do kolečka, tak dobře, určitě dobře. Nic jiného. Slyšeli jsme od vašeho manžela, že nyní čelíte závažnému onemocnění. Je to tak? Tak, snažím se celou dobu říct a uvést na pravou míru. Bohužel, ano, mám za sebou chemoterapii a vypadávají mi vlasy. Bohužel ty vlasy nejdou nalepit naspátek, jako třeba prsa tady, že? Víš co, bez vlasů i s vlasama, to je úplně no, to jedno víš, v tom případě. Uklidněte se, paní svědkyně, nemáte teď slovo, ano? Paní svědkyně, my jsme vás povolali na žádost strany odpůrce. Pane právní zástupce, odpůrce, můžete klást paní svědkyně otázky. Paní svědkyně, vy nahlížíte do rodinného rozpočtu. Můžete nám říci, na co přesně jdou výdaje? No, bohužel jdou na dluhy tady. Na dluhy? Tady pana... Na jaké dluhy? Ano, přesně, na dluhy, které... Pana Borise. Tedy, abych to upřesnil, vy splácíte za pana navrhovatele dluhy. Je to tak? Ano. Mohu se zeptat, jak ty dluhy vznikly, čím vznikly? Jak se o to zapříčinil pan navrhovatel? No, přišel a půjčil si k nám. Ale to tady do prosím tě... Pane navrhovatel... Jak plácáš, ty vole? No, to je jasný, že jo? Ty prostě ten svůj problém, místo toho, aby si řekl pravdu, tak to schvalíš na někoho jiného. Jaký já mám tě, problém? To je ti podobný, teď je jednoduchý, teď že jo? To na tebe musíme dělat. Promiňte. Máme mít za to, co už tady bylo zmíněno, že pan navrhovatel díky sázení na fotbalové zápasy potřeboval
další peníze, které jste za něj plastiky, kryli. Plastiky, tady paní a na dovolenou a na ty ještě Pane navrhovateli, postavte se. Klid, pane odpůrce, postavte se. Já toto jednání přeruším. Je vám to jasné? Já nechci, já se fakt jako sklidím se. Vy se sklidníte? To asi po desáté, co to slyším. Můžete se posadit, paní právní zástupkyně, sklidněte. Ano, je mi to jasné. Svého mandanta. Tak, prosím, pane právní zástupce. Paní svědkyně, řekněte nám, kolik přesně peněz jste zaplatili za pana navrhovatele? To už nevím přesně, ale je to určitě víc, než jsme mu předtím, než mu dlužíme vlastně. To kecáš, to není vůbec pravda, ty vole. Prosím Ty už do toho nezasahuj. A co, nebo co? A nebo co uděláš, ty vole? Nikdo do toho nebude zasahovat, kromě mě, pánové. Pánové, děkuji vám, paní svědkyně, já nemám dalších otázek. Přesuny peněz na účet pana navrhovatele ze strany mého mandanta jsou součástí spisu, pane soudce. Při nahlédnutí do nich si jistě uděláte dokonalý obrázek o tom, kdo by dnes měl komu platit. Jen pro představu, jedná se o částku 670 tisíc korun, kterou musel můj mandant použít na vyžehlení problémů zde přítomného pana navrhovatele. Peníze měl z dědictví po rodičích a neviděl z nich ani korunu. Jen nábytek v hodnotě 240 nebo 280 tisíc. To je opravdu malá satisfakce za téměř 750 000 korun. Nemám další otázky. Dobrá. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte nějaké otázky na paní svědkyni? Ano, mám, děkuji. Paní svědkyně, pojďme se malinko vrátit do minulosti. Do minulosti, kdy vznikl tento dopis. Říká vám něco? Ne. Možná na to úplně nevidíte. Je to daleko, ale já vám řeknu, co zhruba v tomto dopise stojí. To je dopis, který přišel rodičům mého mandanta zhruba před 3 lety. A ten dopis rozhodl o tom, že rodiče mého mandanta jej vydědili. Víte o tom něco? Ne, vůbec. Co to má s tím letím vším společného? Tak to já vám hned řeknu. Dovolte mi, vážený soude, abych vám tento dopis v tuhle chvíli přečetla. Prosím. Boris Klokočka, tedy váš syn, byl několikrát spatřen s Filipem Koukalem na pražském Žižkově v doprovodu dalších podobných existencí, jako je Filip. Nebylo by na tom nic divného a neinformoval bych vás o tom, ale sami víte, v čem Boris dřív lítal a je nutný ho hlídat. To nejhorší ale teprve přijde. Mám hned několik důkazů a fotografií, že váš Boris se na Žižkově určitě neživí prodejem elektroniky, jak vám tvrdí, ale prodává těžké drogy. Podle všeho má problémy finančně stíhat své závazky a tak přijal práci na hraně zákona. Co se týče oné vykradené trafiky ve vaší obci, našel jsem u Borise několik kartónů hned potom, co se to stalo. To určitě náhoda není, stejně jako klíček od novinového boxu, který jsem otestoval a opravdu odemyká box u trafiky. Jsem přesvědčen, že to udělal Boris a ta jeho parta. Měli byste si vašeho syna lépe hlídat, ale vím, jak těžké to pro rodiče je. Sama někdy zápasím s tím, aby mé děti nebyly takové, jako je Boris. Zdravím vás a dejte na svého syna pozor. S.L. Všimla jste si něčeho zvláštního na tom dopise? Ne, vůbec. Mě tam zarazilo hned několik věcí. V úvodu pisatel má velké informace o panu navrhovateli, informace o jeho životě, ale zaujala mě zejména ta poslední věta o dětech. Všimla jste si něčeho? Já vám to budu citovat znovu. V dopise se anonym označuje jako muž. Jsem přesvědčen, že trafiku udělal Boris. A tak dál, a tak dál. Ovšem v té větě o dětech píše, sama někdy zápasím s tím, aby mé děti nebyly takové jako Boris. To je zvláštní, že ten pisatel najednou změnil pohlaví, že? Vy jste se za svobodná jmenovala Lukešová?
Simona Lukešová. Ano, děkuji. Simona Lukešová, SL, iniciály. Ale to není všechno. Já mám tady ještě jeden dopis. To je dopis, který jste vy psala se svým manželem z dovolené v Rakousku. Posílala jste její rodičům mého mandanta. A je zajímavé, že je podepsán také iniciály SL. A co je naprosto signifikantní, že oba dva tyto dopisy mají naprosto, ale naprosto stejný rukopis. Mohu ukázat? Soudu. Ten dopis jste psala vy, paní svědkyně. Ty jsi někdy tobě, já jsem přišel o dědictví. Simono, to snad není možný tohleto. Uklidněte se. Do prkínka, kdy to je. No já jsem to musela udělat. Cože, Simono, ty si snad děláš prdel. No já jsem to musela udělat. To je neodpustitelný tohleto. Ty jedna. Tak dost, okamžitě se uklidněte. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 20 000 korun za pohrdání soudem. A pokud okamžitě nepřestanete, nechám vás obvinit z pohrdání soudem a urážení úřední osoby. Sednout. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit na tu druhou lavici. Vy jste bez zle. Co tohle mohla udělat? Se. Tak. Dávám nyní prostor právní zástupkyni navrhovatele, aby přednesla závěrečnou řeč, závěrečný návrh. Vážený soude, i přes veškerá zjištění a i přes toho, čeho jsme tu byli svědky, nebo snad právě proto, si na návrhu trváme. Dobrá. Pane právní zástupce, odpůrce, předneste prosím vaše závěrečné stanovisko. Můj mandant žádá svého bratra o trpělivost a dluh mu zcela jistě brzy splatí. S návrhem nadále nesouhlasíme. Můj mandant si přeje celou věc řešit mimosoudně. Dobrá. Pane navrhovateli, postavte se. Vy na svém návrhu neustále trváte. Samozřejmě. A chci prostě zaplatit celou částku. Proto tady jsem. Dobrá. Posaďte se. Pane odpůrce, postavte se. Vy s návrhem nadále nesouhlasíte. No, samozřejmě nesouhlasím. Brácha, prosím tě, já ji pošlu do pr... Dost už mi to výrazů jako, už bylo. Já ti to vrátím. Pánové, těch výrazů už bylo dost. Já vím, ale tak... Posaďte se. Jsem nevěděl, posaďte se. Věc. Ale sorry, brácha, ale prostě jsi dlužník. Takže ty... Soud rozhodne. To dám. Přítomní, povstaňte. Vyslechněte rozsudek soudu jménem České republiky. Ve věci navrhovatele Borise Klokočky proti odpůrci Vilému Klokočkovi se soud rozhodl návrhu na žalobu k zaplacení vyhovět. Obě strany spolu sepsali dokument, který navrhovatele opravňuje vymáhat dlužnou částku po odpůrci. Soud uděluje odpůrci Vilému Klokočkovi povinnost zaplatit dlužnou částku v jednotné splátce na účet navrhovatele v 60denní lhůtě, jejíž počátek začíná běžet dnešním dnem. Děkuji, můžete odejít. To bylo představení teda. Ten brácha a ten očů za tím dali prostě, jo. Jako... myslím... bude to muset splatit, no. Jestli nebude mít peníze, tak za tomu já nemůžu, jako. Prostě zavolám exekutora a konec. Je dlužník prostě. Kdyby platil, nemuseli jsme tady být. Tak v první řadě, co teď udělám, tak je, že prostě ženu vyrazím, protože to, co udělala, to je naprosto neomluvitelný a já to nechápu, jak se k tomu vůbec mohla snížit, že tohle udělala. Ale protože já tolik peněz nemám, no tak bohužel se půjde makat, no. Nic mi jiného nezbývá. A ještě teď jsem z toho úplně mimo, co se prostě stalo, co jsem se dozvěděl. Rodina se už nikdy dohromady nedala. Bratři mezi sebou válčili ještě po soudu a poté, co Vilém nedokázal dluh splatit, došlo k exekučnímu řízení a Vilém přišel o dům po rodičích. To si bratři vzájemně neodpustili. Vilém se pokusil spáchat sebevraždu, ale naštěstí se mu to nepodařilo. Dnes je v ústavu na protialkoholické léčbě. Simona se své drsné spravedlnosti dočkala poté, co bohužel podlehla své nemoci. Boží mlýny melou pomalu, ale jistě. A někdy je trest z těch nejtrčích.
Boris se svou manželkou stále žijí v domě u Pily. Borisova manželka má konečně vysněná nová prsa a je ozdobou celé vesnice.